Hey, it's an owl. Je blázen. Mě úplně seká. Ty je. Cože? Jo.
Dobra, hej! Už je zůstává. Petr vychází. Pojď, dobrý balón! Nekot, nekot! Krovný! Ať se ho přeberej, ti! Srovnáme, srovnáme, pojď, pojď, srovnej! Hej, hej, koukáme, koukáme! Tady pojďme si! Tak! Další, Aňa! Rozehraj ho! Teď ho tlač, teď ho tlač, teď ho tlač! Neono, nevadí, nevadí, Gigi. Dobře. Pauli, ale. Jdeme, jdeme, dvojky, máme. Pojď lovej, kropič, pojď tam blížím se. Kropič, kropič. Dobře. Pěkně. Hej Jaro, nebo přijdeš tady? Jo. Počkej, musíš vám, Jaro, co vej? Bakana. Pomíte už, jele. Ti to říkám. Máro, vádno, Máro, vádno! Kluky, Honzo, na Honzo! Hej! Ne, dobře to bylo. Pojď rovnej, rovnej! Rovnej! Jaro, pěš, ty vole, tam hlubá. Jara! Ale hovno! Pojďte, nechcete jí pojat! Jara! Pojďte, pojďte to vytáhnout, kouz, pojď, pojď! Hej, hej! Pojď to! Pojď, Majo, pojď, Bobo! Pojďte! Dobrý, dobrý! Vyhraj, vyhraj! Dobře, výborně, Majo! Dobře, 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 Egy. Teď si ho to řekl. Dostání to. Nepospíchej, jdeš si záležet. Dobře, máme. Dobře, Pauli, dobře, Pauli, jdeme. Ponor, ponor. Chydu, chydu, kužo. Neříkej tam chlapa, pošli tam jedno. Dobře, máme. Jo! Dobře. Dobře si. Dobře to plákat. Dobře. Výborně. Rovnáme! Rovnáme! Poctivě, poctivě! Máme! Haro!
Nevadí, nevadí, pojď, ale vybojuj si ho zpátky. Jdi na set. Ono, to je ono. Dobře, dostanem. Proti. Zatáhni tam, Martine, zatáhni tam. Zupte! Zara, pojď dopředu! Zara, Zara! Dobrý už vám! Nevadí, pojď dalý! Nevadí, nevadí, pojď, pojď! Dales! Cože? Ne, asi kámo. Dobrej balon. Dobře, dobře. Čau, Vojto. Co je ti v blbě? Cože? Je ti v blbě. Jdem nahoru. Dneska znova, ne? Stav.
Paráda. Tak. To je dobrý balón. Výborně, Martine! Výborně, pojďte! Dostaň to Jano! Dobrý, dobrý, Kinok! Dobře! Dobře, dobře, jdeme, Sorry, Horvy.
Pojďme, Marta, ještě, pojďme.
A jak víš, hraje to? No mám pocit, co aby dělali hodně. Jo. Krásný Kubo, hezky, škoda. Paráda, parádní balón. Hezky, kluci, pojďte, jdeme. Pojďte. Hezky, kužo, škoda, pojď. Nekomentuj, Jamale, pomož jim. Výborně, Majo. Tiko. Rovnáme. Hej. No, na tu školu. Před mým mám návštěv. Pepa z toho fotbalu moc mít nebude, ale bude lítat jen pro balony. Ještě nenašel. No, já nevím. Hezká nahrávka, bojra. Dobře, ubojovali, pojď. Kostela, no tam jak je ten, jak tam byla dřív. Kam pospícháte, když se s tím balonem? Dobrý. Nebo no, Bobo zůstává. Vy jste tam
Nech si radí, ty! Bambulo! To je strašný, ty bude. Za to chce prachy. No? Ještě dostal z lítov. Prdele. Za co? Pane si zpátky. Kdo máš u toho? Proč? Kdo máš u toho? Nevím, ne. Ale rozhodčí. Rozhodčí je, že to ví on. Ale on to má dát, aby to viděli všichni, ne? On mě řekne, kdo jí má o to nás. Já to fakt nevím. Nikdo. Toho dělá poslední třikrát, co píšu, tak toho dělá guláš. Dělá z toho zbytečně drama. Dobře, Jaro, pojďte zkusit, pojďte zkusit, pojďte! Dobře, dobře, dobře. Oba dva jste šli. No, příště ještě. Jo, se potřebuji zeptat, čili žlutou dostat, pane rozhodčí, kdo? Já se budu udělat. Teda, jo. Naše. Číslo jedu. Číslo, já jsem na to nakrát. Za co? Hej! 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 Thank you.
Kde máte ty balóny všechny? No, tři tady byly. To už tady není ani jeden. Zára, Zára! Deadline, idí tady! Voleně. Pojď, voleně. Je ono. Záda. Záda. Dobře, další!
Běž, zkus, máš to! Dobře, pojď! Dobrý, tak. Dobře, dobrá. Rychlej, švistat už! Ale atakuj! Honzo! Běž! On nesleduje vůbec lajnu. Honda, pojďte ještě hrát, pojďte hrát! Pojď ven! Reaguj na to! To je Honzu!